Friedricha. Takhle vypadá na fotografiích těsně po atentátu a takhle v roce 2020 po částečné rekonstrukci. Na tom autě ještě spousta práce. Do původního stavu ho už 3 roky dává ve své dílně ve Vysokém Mýtě František Dostál. Kompletní plechy byly sundany, veškerá výdřeva je nová, podvozek se opravil celý, kompletní, plechařina celá, motor generálku jem. Už máme čalunění nový, střecha nová. První práce na autě ale začal dělat už v roce 2007 jeho majitel Vladimír Macek. Po rozebrání si všiml velkého poškození pravé části vozu u zadního kola. Schází nějaký skla, nějaký sedačky a prostě teď mě to začalo tak jako cvakat a tak jsem nabyl dojmu, že to auto je to po tým Heidrichovi. Vůz měl tehdy zelenou barvu. Toho ale natřeli až po válce. Tady je ta přestříkaná zelená, která se tam dávala někdy v 60. letech. A tady je ta původní barva, která tam byla. Že auto skutečně patřilo Reinhardu Heidrichovi, jsou přesvědčený historik Eduard Stehlík a badatel Jaroslav Švančara. Mají k tomu desítky důkazů. Těch indicí je takové množství. I soudy rozhodují na základě nepřímých důkazů. A tady těch nepřímých důkazů je tolik, že jsem přesvědčen, že tohle je Heidrichovo auto. Mercedes nebyl v květnu 1942 napsaný přímo na Reinharda Heidricha, ale na jeho předchůdce, říšského protektora Konstantina von Neuráta. Bohužel se nedochoval žádný dokument. Věřím, že se najde a doufáme, že takový dokument, kde bude napsaný číslo karoserie a číslo motoru, že se bude shodovat s tímto vozem. Automechaniky čeká na tomto voze ještě hodně práce. Odhady na něm budou dělat zhruba ještě 2000 hodin. Nejpozději ale má být hotovo na jaře příštího roku. Karel Rožánek, Česká.